Dámy a pánové, dovolte mi, aby vás přivítal u nového videa. Dneska se podíváme na hru The Room 4 Old Sins a já mám tyhle hry rád. O můj bože, dostaneš před sebou nějakou srandu, musíš mačkat jiné srandy, možná některé třetí srandy otáčet a najednou prostě se všechno promění a my jsme vstoupili do domečku. Ano, tohle je Dollhouse, jak se řekne český Dollhouse, takový domeček pro panenky. Tahle hra, dámy a pánové, vůbec není nová, ona vyšla před 2 lety, ano, už to jsou 2 roky na iOS a Android, tam sklidila fantastické hodnocení a je to jedna z nejlépe hodnocených her, možná dokonce v sérii teoreticky vůbec. No a dneska vyšla na Steamu a my se na ní teda podíváme. Pokud jste ji hráli, tak vy můžete v chatu trošku poradit, ale je to marný, protože to není živě. Já teďka bohužel zažívám také. Samozřejmě je leden, únor, březen, vždycky na. Samozřejmě leden, únor, březen jsou vždycky takové smutné měsíce pro hráče her, protože nevychází nic, no a přesně tahle hra je perfektní výplní, takže to budeme dneska dělat. Tím pádem, pokud neznáte tuhle sérii, tak já mám takovou radost za vás, protože tohle je úplně fantastická série, mám ji moc rád, no my se teďka půjdeme podívat, co to tedy sakra máme. Máme tady nějaký bordel na zemi, ten nebudeme uklízet, na to nás tady neplatí, a půjdeme se podívat na to, co to je, to nějaká urnička. Ne, dámy a pánové, tam byl nějaký, viděli jste ten podivný symbol, to je takzvaná kurnička tady tohle. OK, co je tohle za papír? Etiketa huspanského, OK. Tak se podíváme si to náhodou tady tuhle prokletou knihu. A je, dámy a pánové, už to začíná být divný, oh my god. Pojď. Dobrá tedy. To je ale textu, přece si nemyslíš, že to budu číst. Kdyby to bylo česky, možná. To je, co to je za prokletou knihu? Děj se, otočím jednu stránku, otočím 2 stránky, otočím 3 stránky, otočím 4 stránky, otočím 1 stránku, je to zpátky. Já to nebudu překládat, protože bych to nezvládl plynule přeložit takto nádherně, ale něco se nepodařilo. Něco se nepodařilo. Vypadá to, že... Ano, takže podíváme se pomocí našeho speciálního eyepiece. Oh my god, co je tohle? Co je tohle za hexagon? Já mám rád hexagony, jak já mám rád hexagony. Dobře, nicméně, můžeme se podívat teda na tuhle bedničku. Tak co pak to tady má? Já tam do toho tak trošku nakouknu a nic tam není, dobře. Tady máme nějaký typický okulár, co kdybych zatočil tady tuhle stranou dole? A co když se na to podívám? Ne, ale nápad to byl dobrý teda. My se tady něco děje. Na tohle budu definitivně potřebovat jinou součást. Dobře, další strana, totéž. Hele, takhle to vypadá venku, my jsme fakt. Všichni se. Úplně jako, no, normálně, on se zmenšil a dostal se do domečku. Proč? Jak? To nikoho nezajímá. Tak co je tady? Ale podívejte se na to. Já to mám tak strašně rád. Je to absolutně nereálné, ale o to je to možná větší sranda. Tak, co pak je tohle? No jo, tak počkej, tak já to. Dobře. Teď bych to chtěl nějak. Moment. Stačí to takhle? Nemám to nějak zacvaknout? OK, nechám to být. A pojďme to někam strčit, dámy a pánové. Co třeba sem? Tak. A jeden okulár se nám otevřel. Tady tohle podivné opálovité zařízení, to většinou znamená, že se to volá za tohle očko. Ano, očko trošku, tak jo. Tak počkej, tak teďka budeme hádat. Takže, no jistě, konstelace, samozřejmě. Další srandu, jak to mám jako asi dát dohromady. Počkej, tak musíme se nad tím zamyslet, jo. Podíváme se na to ve 3D, proč to nefunguje? Proč to nechce otáčet? Tady nějaký ťapanec, vidíte to? Ne, to nějaký kemr šáhnu a neumyl si ruce po tom, co jedl kuřátko. Dobře, potřebujeme. OK, tahle sranda musí být vodorovně. Odmítám uvěřit. Tak, přesně. A jak se tohle jako stalo? Kde jsou teďka ty hvězdičky? Nevadí, dostali jsme emblem s nějakým jelenem. Tak to jsem z toho. On the Dollhouse. Tak počkej, to bude. Lorově budeme jako vycházet ven a dovnitř. Já se umím zmenšovat? Ne. Dámy a pánové, já jsem nějaký divný Ant-Man. Oh my god, takže tohle je ta místnost, kde jsme, by the way, před chvíličkou tady byl nějaký opravdu škaredý pán, který měl kolem sebe nějaký divné černé chapadla, ale to je asi nepodstatné. Tak, švineme tady tuhle srandu, Avada et Industria, no jo. Tohle už jsem někde viděl. Tohle je Talentstrom v Path of Exile, The Seal. Máme to zničit. Vezmeme nějaký šroubovák a budeme to zničit. Pozor. A my jsme se teďka Wait, moment, my jsme se teleportovali do jiné místnosti. Teďka rozbijeme další pečeť. Já nechci nic říkat, jo, ale tady už jsem teda byl. Wait, tady nějaké pí, tady byl matematik, tady prošel. To si vůbec nevšim. Tak se budeme podívat, co tady za obraz? Nějaký ošklivec tady. Moment. Skříň taky ne. Můžeme jít nahoru? Nemůžeme jít nahoru. Můžeme jít nahoru z druhé strany? Nikoliv. Velké zklamání. To je tohle za hexadrát. Dobrá, zdá se, že teda. Wait! Jo, takhle spomo. Tak dáme, panové,
pokud to teda nevyspamujeme, tak já jsem si říkal, co je za problém, proč nic nefunguje, stačilo prostě pořádně zaklikat. Nic se neděje. A co pak nám to vyvěděl, nějaká studnička? Normálně, dámy a pánové, lili jste někdy jelenovi pivo? Proč on to je takový proces, který se zdá, že nemá konce, furt tam zpátky, hele, tam lov. A pozor, počkej, to bude ten... co to je? Ohnivý pohár z Harryho Pottera? Tam je taky nějaká sranda, hej, tak tenhle dollhouse teda. To je v pořádku, já mám takový strach, že se na mě nešáhne ten bastard, který tady předtím ležel, ale zdá se, že ne. Tak jo, hele, jelene. Já tě otočím tady k šipce. Ano. Ale stříbrný mechanický coin. Tak ho pojďme zase rozdělat. Tak a pojďme ho zase fláknout. Já to mám, dámy a pánové, já mám tuhle hru rád. Máte to taky rádi? Napište mi do komentářů, jestli máte zájem o více videí z téhle hry, protože já vám řeknu, teda, tohle je, já si to tak neuvěřitelně užívám. Já často zapomenu, že natáčím videa. Já si tady prostě normálně hraju. Řeším hádanky, jak lovci pokladu a najednou tohle. Tak, teď tady máme zase tady tenhle opál. Bezvadný. V tom případě, no a už jsme zase u toho, už jsme zase u toho, tak pojďme se zamyslet. Ok, tak tohle vypadá, jo, to je ta samá konstelace, jenom z druhé strany, aha, tohle vypadá jako přesně to, co potřebujeme, takže kdybychom to udělali takhle, to bylo teda trapně jednoduchý, ale pořád se cítím odměněn, protože jsem dostal inventory object. Já mám tuhle hru tak strašně rád. Jejda, to je skvělý. Počkej, co jsem to dostal tady tohle? Co je tohle za středověký mučící nástroj? Moment, můžu to otočit nějak? To jsou nějaké chňapátka? Myslím, že si nemůžu vůbec nic dělat, dáme panové. Tak, co je tohle? Ani kukátko mi tady nepomůže, dobře. Jo, jo, jo. Tak co, kdybychom to otočili, to si jede dolů. Tak. Teď jsem udělal... Dáme panové, já jsem stvořil robota. On je celkem cute, vidíte ty oči? Jak se úplně mu tváře. Akorát tady má dole, no to je jedno. Půjdeme se teda podívat na čudlíky. Tak, teď ten robot teda nevypadá tak přátelsky, vypadá to, že mu mám vypnout pusu. Jo, takhle. Takže zapneme bílý. A modrý. Výborně, robot se nám... Teď se z toho robota stal teda fakt hnusnej. Ten puberta mu teda nebyla příjemná. OK, takže když to otočíme, tak co se stane? Sesune se to dolů a my musíme teda zapínat páry. Dobře. Takže první pár, jedna, dvě, hotovo. Druhý pár, ten už začíná být trošku komplikovaný, protože my musíme udělat tady. Ne, nejprve to musíme udělat takhle. Teďka tady a teďka tady. Akorát, že ne. Takhle. Druhý pár. Výborně. A teď už jenom vyřešit ten třetí pár, který uděláme takto. Tak teď jsem tomu dal. A takto. No! Náš robot... No, už to máme robota. Já jsem se tak těšil. Proč se to otvírá samo? Hej! Bych to chtěl otvírat já. No jo. No jo. Dostali jsme podivný artefakt. Souhlasím. Není uvnitř něco? Oh shit, co je tohle? Oh můj bože! Vylez z toho domku! Sílu na to máme! Wow, tak teď tam teda... Teď už se mi to tam nelíbí. Rázem ztratilo veškerou hodnotu tady tenhle mansion. Fajn, to jsme otevřeli tuhle druhou stranu, ne? Já si myslím, co jsem s tím udělal, teda, Foyer complete. Zvládl jsem sílem... Continue. To jsme jako zvládli, jo? Tohle je jako lobičko. Moment, co jsem tady dostal za srandu? Artefakt, který jsem zvedl, měl bych se na něho podívat. No už! Už se na něho chci podívat. Ne, já jsem počkej, to nechtěl zmáčknout. Takže tady... Jo, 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 to jsem měl takovou hračku. To vypadá, jak kdyby ty tři části se měly otáčet. To jsem měl takovou... To byly hlavy, těla a nohy a vždycky si mohl vytvořit nějakého úplného pomalu netvora. Těžko říct, jestli to bude ono, ale radši pro jistotu zmáčknu tady tenhle maximální čudlajs. Labuť. Dámy a pánové, tak nebuďte. No jo, a já přesně vím, kam tu labuť švihnu. Já mám přesně takové tušení, kam bych tu labuť měl. Nerovněř, foj, tam, bože, tam to někdo polil térem. Tady hodíme labuť. Tak, a co to dostaneme?
Lampičku. Dobrá tedy. Ta lampička, dámy a pánové, to nevím, jestli pohledat, to sám Thomas Edison a Nikola Tesla, oni na tomhle spolupracovali, tady tohle ještě starý, ano, ano, a teďka musím najít místo, kam bychom to mohli švihnout, a tak tuším, že tady ta lampička je taká usmrkaná. Já mám taky problém v těchto hrách, většinou si říkám, a to by to nešlo jako vyřešit Sekirou? Prostě tohle je domeček, víš to, jako, jasně, že tady můžu zatočit tady tímhle a tady tohle, ale jako toho robota, co tam stál uprostřed, bych mohl rozsekat Sekirou, kdo by v tom zastavil? Tak, jsme si udělali okružní vyhlídku, dobře. Můžu zapnout nějakou jinou srandu? Počkej, wait, moment, to znamená, že tohle budou jako fakt místnosti, můžu zapnout tuhle? Ne, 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 a ještě jednou ne, to je negativní hra. Moment, tady má někdo, moment, pojďme se podívat, tady jsem viděl Véčko. Tady je západ. Jo, ale nezapadlo to tam dobře. Tady v té věžičce je zvon, na který taky nezacinkám. Opět, nechci říkat, že by to Sekira vyřešila, ale ano. Tady nějaká slečna si pootevřela okno a doufá, moment, tady něco. Nějaký aparát, dobře, víte co, když máte pochyby, vezměte do ruky okulár a pojďme vyřešit teda, kam bychom mohli dát, moment, tady, a tohle vypadá velmi podezřele podobně jako tady tahle sranda, kterou máme, ano, ale ne, z nějakého důvodu úplně, aha, wow, ok, já hádám, že to mám udělat úplně stejně, jak je to tady, takže tenhle míří nahoru, takže tenhle takhle, tenhle druhý, ok, tyhle dva jsou teda správně a ten poslední, má jít přímo dolů. Takhle. Jak ne? Jo, no to je obráceně. To je fištroňské, vidíte tady? To je obráceně, s tím se nedá otočit, takže to má být jak kdyby zhůru nohama. Takže... Já na to možná rozložit, co bych to otočil tady? Co bych prostě vytočil? Ne, nejde to, škoda. Jakže to nejde? Dobrý, kašlo na to, pojďme se podívat na nějaké jiné části, co to tady je za podivné ornamenty. Tak to musí být ta nejnudnější hráčka, kterou jsem kdy viděl. Co tady za točítko? Moment. Co tam bylo? Ej, co to bylo? Moment. Pravá část a... Dámy a pánové, je tady někdo jak dospělý. Prostě na co je balustráda? At the rear of the dollhouse looked like has moving parts. Co to kurně je balustráda? Strádám tady tak akorát já. Je tady symetrie. Jo. Obě dvě strany balustrády luka... Oh, dobře, já jsem vyhledal, co je balustráda. Balustráde. Balustráda, balkon, když, hej, jak že ne? Když jsem to udělal úplně totožně, tohle je to samé, takže tohle vůbec nemám teďka řešit. Balustráda. Moment, co kdybych udělal tohle? Já mám takový nápad. Co bych to udělal takhle? Jo, dějte na to. No, balustráda, dějte na to. A teďka, jak je to teda na druhé straně? Moment, teďka tyhle jdou nahoru. OK, ty půjdeš teda dolů. A ty půjdeš teda sem. A to, dámy a pánové, slovo dneška je balustráda. Starak stráda, ale balustráda. Opět, problém, který by šel vyřešit Sekirou, ale nechci to tady vysloveně jako takhle táhat sem, jo. To je jedno, co tady máme. Rozbijeme další zámek a vstoupíme do dalšího segmentu, který se jmenuje Studovna. Ale pokud nám to nepůjde dost dobře, tak se z ní rázem stane Ostudovna. Dámy a pánové, tady bych to končil. Pokud máte zájem o další videa z téhle hry, tak prosím napište komentář, nějakou pěknou motivační srandu, ať vím, jak, že mi věříte. Tady je to opravdu důležité. No a jak říkám, aktuálně nevychází žádné velké hry, což znamená, máme perfektní šanci využít toho, abychom se podívali důkladně na The Room 4 Old Sin. S tím pádem, pokud máte zájem, pište. Já budu za to moc rád. Děkuji za to, že jste dneska se mnou strávili den. Doufám, že se vám video líbilo. A pokud ano, tak ho nezapomeňte nějakým způsobem, jak říkám, okomentovat, abych věděl. No a my se uvidíme velmi brzy u dalšího videa.